úterý 10. listopadu 2020 proběhl celodenní online veletrh s názvem Jak na společné vzdělávání. Cílem veletrhu bylo nabídnout učitelům a rodičům z celého Ústeckého kraje zajímavé semináře na nejrůznější témata týkající se vzdělávání. Například začleňování dětí a žáků s handicapem, nebo žáků nadaných do běžného vzdělávacího procesu. Jednotliví lektoři si připravili zajímavé materiály v podobě prezentací, záznamů a webinářů. Společná komunikace probíhala chatem nebo ve formě přímé online komunikace mezi účastníky semináře. Veletrh byl pořádán v rámci projektu Podpora úspěšnosti ve vzdělávání v Ústeckém kraji, který je spolufinancován Evropskou unií.